Den, vážené dámy a pánové, já nevím, jestli se uslyšíme, ale já bych chtěl nejprve poděkovat paní Hrůzové a celému uskupení za kulturní vložku, moc si toho vážíme. Bylo to na poslední chvíli a bylo to příjemné, takže díky moc nejenom za váš čas, ale i za tu inspiraci, co vlastně tady ve Štěpánčině parku dělat. Chtěl bych vám poděkovat, že jste přijali naše pozvání k tomuto slavnostnímu okamžiku, protože tady všichni společně oficiálně předáváme prahadické veřejnosti, ale nejenom prahadické veřejnosti, revitalizovaný Štěpánčin park, takže díky moc také, že jste přišli. Chtěl bych poděkovat a zároveň tady přivítat všechny kolegy, zastupitele, radní města Prachatice, mé kolegy z vedení města Prachatice, ale i zástupce třeba minulého vedení města Prachatice, kteří se na té investiční akci významně podíleli. Štěpánčin park je nejstarší park tady u nás v Prachaticích. Nese krásný kouzelný název po belgické princezně Stefany a já jsem moc rád a musím ocenit, že minulé vedení města Prachatice možná po 15 nebo 20 leté době, kdy jsme diskutovali, jestli ano nebo ne, našlo odvahu a hlavně finanční prostředky, aby se pustilo do téhleté náročné finanční akce. Říkám i náročné, protože vše, co tady vidíte a většinu toho, co nevidíte, protože většina těch investičních akcí je schována pod zemí, nebyla úplně levná záležitost a podle té původní vysoutěžené ceny to mělo stát přibližně více než 27 milionů korun, včetně DPH. Došlo tady několika změnám v rámci projektové dokumentace, takže výsledná cena revitalizace Štěpánčinova parku se dostala na cenu více než 31 milionů korun, což není úplně levné. Na druhou stranu, já si myslím, že tento krásný a kouzelný kout města Prachatice si tu investici zaslouží. Já bych byl moc velmi rád, abych tady také mezi námi přivítal ty, kteří se na tom podíleli. Takže tady zaprvé vítám zástupce zhotovitele, což je SAM Silnice a mosty z České Lípy, takže to je dodavatelská firma, konkrétně pana inženýra Rybáka, který tady zastupuje tuto firmu, protože to je dvorní dodavatel. Chtěl bych tady také mezi námi přivítat zástupce projektanta, což je ateliér 2M2AU, který rovněž prováděl autorský dozor. Teď nevím, jestli tady máme mezi námi paní Kateřinu Vyhlovou, je tady. A samozřejmě tady vítám mezi námi i hlavního zástupce subdodavatele, což je prachatická společnost, respektive člověk, který ho tady všichni dobře známe, a to je David Ryšárek. Takže to je za mě asi všechno. Já jsem rád, že tady po mé levici je Bohuslav jak zástupce zhotovitele, ale i zástupce minulého vedení města Prachatice, protože se na tom významně podíleli. A já s vaším svolením teď poprosím, abyste přinesli pásku, kterou bychom tady slavnostně přestihli. Já nevím, jestli jsem na někoho nezapomněl, ale chtěl jsem, aby tady byl bývalý pan místostarosta, bývalý pan starosta, současní kolegové, to znamená Honza Kotrba, Jakub Nepustil a pan inženýr Rybák jako zástupce dodavatele, takže vás všechny poprosím, abyste se chopili té pásky. Tak co, uděláme to na třetí, na tři? Jste všichni připraveni? Takže raz, dva, tři a stíháme. Děkujeme! Logicky se asi na moji hlavu, na hlavu mých kolegů ve vedení města, ale i na minulé vedení města snáší dotazy, jestli už je to hotové, jestli ještě něco bude pokračovat. Samozřejmě u každé významné investiční akce je dobré si pořídit mucholapku, protože se každý bude ptát na ty mouchy, na ty dodělávky, které logicky prostě velká investiční akce přináší. Takže chtěl bych tady ještě závěrem říct si to, že tato akce se dneska předává veřejnosti, ale i všem návštěvníkům. Na druhou stranu některé práce předpokládáme, že v těch jarních měsících budou dopracovány, takže hlavně ta podezdívka toho oplocení a hlavně ty terénní úpravy, některé zimní práce se budou ještě dodělávat, tak jak nám to počasí tady u nás ve městě bude dovolovat. Logicky vnímám i prostě
prostřednictvím zpráv nebo dotazů na městě, jestli je to dobře namyšlené, jestli tady máme dobře vymyšlený program, jestli je to bezbariérové nebo není bezbariérové, jestli tady neměl být nějaký vodní prvek a tak dále, tak jenom prosím všichni vnívejte, že jestli jsem to správně pochopil, že to byl asi logický kompromis mezi zástupcem zhotovitele, což bylo město Prchatice, a památkovou ochranou. Já si myslím, že to není špatné, ale každopádně nás tady do budoucna čeká možná zamyslet se na některými prvky, kterými jsme třeba zpestřili nebo přilákali nějaké návštěvníky do tohoto, do této krásné části města Prchatice. Takže moc děkuji kolegům za tu oficialitu a vám všem přeji hezký zbytek dne a doufám, že se vám tento park bude líbit a že bude sloužit tomu účelu, proč se do toho ty nemalé finanční prostředky investovaly. Děkujeme, hezký den.